si to měl připravit, Matýsku, takovýhle věci. Matěj, ty jsi to měl připravit, když jsi to chtěl dělat. Ty myslíš, že dělá volně strunára, Sanek, ne? Ty vole, my tady byli jsme do vzduchu, kvůli němu. Mě si koupil od Větnamců, ještě Maria, podívej, hala! Ty vole, to je pyroman, ty jsi z Václaváku. Vlítne nám to na balkon a Fred nám to zaplatí. Je, no, tamhle těch aut je to taky výborný, to je taky nějaký frajer, dobrý, šikovnej. Nezváme zapálil u al. Ty vole. Jestli nám to vlítne na balkon, ho zabijem, dětka. Hele, teď jak je to tady ještě z těch dělobuchů,